Zdravím všechny, vítám vás u dnešního videa. Dneska budeme hrát čipky. Se mnou je tady Matěj. Čau. A já, takže. Tak jdeme hrát čipky. Tak toto jsou dnes naše čipky, kterými budeme házet. Teď. Tak jsme už u terče a jsme tady na krásném místě na Mácháči, v kempu Rasek. Takže jdeme začínat hrát. Začínáme. 17. Na to není triple. Jo, a jo, triple 3. Triple 17. Zkoumej to jde. 18. Jako na mobilu tak máme aplikaci, která nám bude počítat vlastně čísla. Jo, je to tak, ne? Jo. O, dobře. Jdeš. On ten nakřivo hrozně. On je nakřivo ten. Vidíme, kolik dá. Takže počkej, ukazuj. Dej tu kameru na to. A 20. Počkej, proč jsi to dal tobě? Ne. Co tam bylo to poslední? 18. Dobrý. Takže tady bude. 100. Ne, to bylo to tvoje. 20. 4. A 18. 42. Dobrý, hráš ty. Tady vidíte, jestli jste si všimli naší profesionální čáry, asi před 10 minut jsme ji udělali. 7. Vedle. 5. 7 a 5. Je to 5, ne? 7, 5 a 0. Takže 5, 0. 7, 5, 0. 0. 12. Tak, já jsem dal 12 bodů lidi. No, mám 211 211. Házíš? Ježi, 0. Vedle. 0. 0. 0. 0. 0. Tak lidičky, máme náš ten. 0. 0. 0. Teď já. Ty to nestopnu. To pak budu muset stříhat. Lidi, teď já. Tak správně, jestli dám lepší čísla. 0. 0. 0. To taky 0. On byl 25. OK, takže 0. 0. A 25. Díčky, dal jsem 25. Ne, protože jsem nechtěl dát sobě. Dobrý, já. Vyhráváš o hodně. Že vyhrávám. Pak to bude ale na ukončení, to už mi nepůjde tolik. Ne, double. Double 4. 19. 16. 16. Je to 16. Double 4. 16 a 19. Koukejte, kolik to je. Sam Matěj je ten. Já jsem ten nahoře. A já jsem ten dole. Vedle. Takže 0. Není to double. 8. Není, no. Taky není. 11. To vidíte, jaký to byl úplně kousíček. Počkej tady. Vidíte, jaký to byl kousíček od toho double. Tam by byl double 8, no. Tady to taky. Tady to ne tak blízko, ale jako, Taky to byl kousek. Na kousky se nehraje, ale. Vdáváme kameru. Jo, napsat bychom to mohli, co? No to je problém. Kolik jsi měl? Jo.
8 a 11. Jo. 8, 11 a 0. Hraju já. Jdem. Je. Vedle. Vedle? Není to vedle, to byla 6. Jo, a jo. A vedle. Vedle. Takže 006. Nekoukej. Nemá. Nevadí. Říkám, jsme v kempu. Zase skoro střed. Není, to je 6. Ne, je tam. Je hovno. Ona tam je. Zaostři se. Šuta. Takový milimetr. Ale je tam. Zaostři se. Šuta. Jaký kousíček na. Ty vole. A je tam 25. Je tam. Další, koukej. Já jsem to viděl, ale to házíš, To je 13. A 14. No, je tam. Jako o milimetr, ale je tam. No a teď hraju já. Yes. Pojď. 17. tohle uklidíš, no, ale ty se tam hodí. 13. Pojď poslední. 12. Takže. 13, 17. Jo. 12, 13. Hlí, já vedu celkem vodost, ale. No a ještě to můžu dohnat. Jako. Omlouváme se, omlouváme se, nám asi se vypla kamera, no, a budeme tu muset střihnout do jednoho. Takže jdeme dál. Tohle. 7. 17. Pojď. Náš. 18. Vedle. A 8. 18, 8. Mám jenom 99. Kdo? Já, Dima. A mám... Já. Jdeme na to. 0. Double 19. A 15. Takže. Double 19. Počkej, 0, double 19 a kolik? 15. Jo. 50. To stačí hodit double 6. Anebo 6 Nebo- na 6. Alebo 6 na 6. Anebo 3, 3, 3. Hm. Anebo Je tam double 3 12. a double 3. Je tam 12, tak já potřebuji hodit 12, ne? Anebo. No, tak my že ho nehrajeme na to. Vedl. Skoro. 0 to je to 0. Jo, je to zatím tím, no. Mark posoudil, že to není A triple 12. triple. Jo, Počkej, neumdali to. Takže triple 12, 12, 0, 6, 0. 0 a 6. Takže 42. Kámo, ty uzavíráš prostě. Lidi. Čumte, on už uzavírá, on už má jenom 12. Vedle. Taky nic. A 16. No, takže 0. Takže 0. Je tam 0, 0, 0. Takže 6. 16, tak, a to se vynuluje, jakoby. Takže 6, takže 12. Takže má 12. Kolik? 1. 0. 0. Kolik? 16. 16. Takže 17. Kolik? 17.
Dohromady 17. Jo. 16, 1. 0. Ukončuješ. A nebo já můžu hodit. A nebo ty můžeš, no jasný, jo. Ale to by tam muselo být, no. Já potřebuji taky, jo. Ty vole, jo. Prdele. Hraješ. Jsem dal 16 zase. Ještě co je? Ne. What the fuck? Takže mimochodem já jsem trefil 16, takže já zase ten, protože vedle. Triple 14. A 20. Triple 14. Ne, 5. Triple 14 a 5. Jenom vypál. Triple 14. Nemůžu, ani takhle. Takže už házím zase. Poslední. Protože to bylo po každý 0. A prší. Takže to musíme rychle. Hej, pojď rychle ukončovat, začíná pršet. Kolik se hodil? 0. Ty vole, to už nám potří? Jo, prší. To je prší, lidi. Jako bylo by dobrý, kdyby nám otevřeli hospodu už. Kolik? Triple 19, no tak to už není nic. Triple 19? No, tak se mi to vyplo. Triple 19 taky nemůžu. No tak hraju já, že jo? Jo. Už ty velký čísla nemůžu házet na začátku. Já se taky snažím. Nejde mi to, teď musím hodit 12 místo. Nesmíš se soustředit na tu 20, zkus třeba 20. 11, jedničku musíš. 0, ale 11 se počítá, ty musíš teď házet. A on teď dělá jenom jedničku, lidi, koukejte. Jak to, že to nejde? My tam máme napsaný totiž, že to... Co? Dublem? Asi jo, já nevím, jak to je tam je nastavený. Počkej. Uložit hru. Počkej. Double out. Tak prostě budeme hrát, ne nic, já prostě si pamatuju. Já mám 40 a ty máš 1. Já mám 40, ty máš 1. Jo. Takže lidí počet 41. Kolik? Triple 13. To je kolik? 3x13. Počkejte, 39. 39. Jedničku potřebuju. Ty taky? Jo. Moc. Hraju. Se vynulovalo. Hraju já. Kurňa. Takže já mám furt 40. A zase přestalo pršet. To moc dlouho nepršelo. Já musím jedničku, viď? 1. Musím hodit jedničku. To si děláš. On hodil střed. To si děláš. Přesně střed. Ne. Se nepočítá, už to můžeš vyndat. Já se taky snažím Strát prostě přímo na střed. Dám to přímo na středu, zrovna když nepotřebuju. Víš co? Jak nás... Lidi, dal jsem přesnej střed, no, moje smůla. 6. Moc. Ne. Teď máš jednu. Co? Nemám, no. Nemám, teď se to vynulovalo, když jsem hodil víc. Takže mám furt 40, takže teď mám 34. 11. Minus 11. 34 minus 10 je 24. A 1 je... 23. Mám 23, teď 4 zkusím. Nic. Vedle. Takže mám 23. Ty jo. No, ale smůla. 0. Nelo, zpátky. Nejdu. Vedle. Nemůže mě to bavit. 0. 0. Triple 3, což je Jo. 9. Kolik jsi měl? 23. No. Takže 14. Jo. Už mě doháníš, no. No, já to zkusím, já jsem chtěl 14. Vedle? Hodit. No, vedle. Jo. Takže mám. Teď to znovu nedám. Teďka, no, tak to je konec. On potřebuje hodit jedničku. A já mám 14. Já mám 14. Počkej. Yes. No. To stříháme, víš co.
Kolik? 3. 19 se nepočítá. To? To doházím, ale jako 19 se nepočítá. Fakt. Už je jedna. A jo, máš víc, ne? Už. No to už je víc 19. Tady jsou takový jiný. Takový jiný ty šipky tady ty. Ale mě víc baví ty vnitřní. Asi jo, no. A tak jako tyhle taky nejsou špatný. No. Triple 17. 2. Tak triple 2. 6. Ne. Jo, to byla asi 6. 6x2 je tolik. Kolik? Ty vole. Já to narovnám. Tak co je to nějak křivo? Je no. To mít rovně. Já chci už do hospodí. 6. Takže teď potřebuju, počkej. 16, 14 minus 6. 8. Vedle. Vedle. Takový kousek. Od ale od double 11. Já vím, ale furt jako kousek dolů. No, tak Ne, potom, do školo. ještě to dohráváme. Máme 8. No. Tam slyšel Tomáš, nebo co jmenuje. Jo, vlastně ty házíš. Já musím dát 1, abych to uzavřel. No. No. Já teď dolů ještě a máš to. 2. No nic lidí, ono se to odrazilo a zapiklo se to do země. Tam jsem hodil Ty- 8. No tak, nic no, konec. No nes, Já byl místo klasický. já nevím. Ty vole. No. Stop. No. Mám pocit, že Mhm. je naše čárečka. 1 furt. Mhm. Nedělej. A 9. 9 se hodil. Vertiku, No, Verťo, mi to. jdeme, pojď. Kolik? 0. Tam zase double 8. To je nefér. Já prostě hodil zase Double. double 8. A ne 8, ale double 8. Že on to hodí sem, a ne sem takhle. Ale 2krát za sebou. A já jsem hodil 2krát za sebou, nevím, že mi se to hodilo. A hodil jsem střed. No, to už je triple 13, jakoby. Ty kdyby to otevřelo do týdny. To je prostě triple 3. Dej mi to. Ne. My to neuzavřeme, ale fakt. Kolik koluzem? Uzavření je vždycky nejtěžší. A já nepočítám kola. Čím teď to uzavře? Ne. Ne, už to je sejmnutý. Mohl jsem ti trefil tu tvoji jedničku. Kámo, bych se posral. Co? A hej, a já teď trefím 8, bez tak. 20. Ano. 18. Nevíš, že to nemusíš dohazovat. No. Kámo, už to je 12 minut dlouhý. Pojď no. Yes. 8, no, tak je to uzavřený. No, konec, vítěz. Vítěz, comeback. Tady máme vítěze, comeback. Mám hlad.